Pane Svědíku, to nezbytné minimum stvrzení poháru jste splnili. Jak jste spokojen? Nebo jste spokojen? Tak já jsem vždycky říkal, že spokojený, když je trenér, tak je něco špatně, takže určitě spokojený. Spokojený jsem s tím, že jsme to dotáhli na ten bod a že jsme vlastně na sebe si nevytváříme nějaký tlak, ale že jsme to dotáhli vlastně tím jedním bodem, že se přes nás nemůže Liberec dostat. Na druhou stranu si myslím, že v tom utkání byly nějaké chyby. Myslím si, že jsme dobře začali to utkání, že jsme dali gól, vedli jsme 1-0 a pak si myslím, že jsme zbytečně inkasovali. Musím zase říct, že jakoby měli jsme i respekt tomu soupeři, protože Bohemka teď má výbornou šňůru. Myslím, že podává výborný i výkony, protože viděl jsem je opravdu několikrát a je proti ním těžký hrát, je to takový i houževnatý, ale i fotbalový mužstvo, takže nějakým způsobem jsme z toho měli respekt a bylo to prostě někdy vidět i v těch pasážích vlastně té hry, kdy jsme třeba ztráceli zbytečně balony, nechali jsme Bohemku kombinovat a ta Bohemka, když jsme jí dali prostor, tak byla pořád nebezpečná. My jsme svoje šance nevyužili, ať už to byl Michal Tomič vlastně nebo Honza Navrátil ze 3 metrů vlastně nedal tutovou šanci, a takže si myslím, že i ta dělba bodů je spravedlivá. Všechny nás zaujalo, že nehrál Kliment, který měl své zdravotní problémy. Jak hodnotíte to, jako obstál Sicília? No, myslím, že výborně, jakoby, že podržel spoustu balónů a je trošku škoda, že ty rozhodčí vlastně, jakoby, myslím si, že je na něj daleko víc faulů, ale tou svojí postavou vlastně a tohleto, tak samozřejmě třeba některé ty fauly jakoby nejsou úplně pískaný a není to pro ně jakoby jednoduchý hrát, ale já myslím, že na to, že hrál zápas zase i po takové době vlastně, protože měl nějaký zdravotní problémy, komplikace vlastně a všechno, tak to bylo to. A co se týká Honzy Klimenta, tam prostě včera po tréninku jsme si řekli, že sice jakoby je fit, ale že to není na celý zápas, to znamená, že jsme nechtěli riskovat, jakoby, že se ten hráč dostane do nějaký velký únavy a riskovat jako nějaký další zranění, takže proto vlastně i ta volba. Zastavil bych se u toho jednoho inkasovaného gólu. Góly většinou padají po chybách. Byla tam chyba akceptovatelná z vašeho pohledu? Ne, tak tam už v tom prvním momentu vlastně byl špatný posun Standy Hoffmana, kdy vlastně tam nechal běžet Marečka, takže a potom samozřejmě jsme se dostali k odraženému balonu a Honza Navrátil to vrátil přímo na kopačky jako soupeři, takže plus odražený balon a neprokytej prostor vlastně nebezpečný kolem 16, takže tam těch chyb bylo několik a řekli jsme si to v poločase v kabině, vytkli jsme si to a tím to končí. Říkal jste, že ten bod snímá z mužstva tlak, co se týká poháru. Když necítíte tlak, cítíte teď hrdost? Samozřejmě. Myslím si, že je to pro tohleto mužstvo vůbec, pro tenhle ten region a tohleto, že to je obrovský úspěch a že se docení až s postupem času.